Zdravím vás u dalšího tutoriálu, ve kterém si ukážeme, jak přidat texturu ze stránky Game Banana do našeho WebHammer editoru. Takže první si musíme dát nějaké textury, což uděláme tak, že jsme na hlavní stránce, kde si můžeme kliknout na klikneme na Textures a dále klikneme na tady. Otevře nám to další stránku a my si můžeme vybrat texturu. Textury si můžeme vybrat pouze z her, které využívají Source Engine, jako je například Counter-Strike Source. Tady můžeme i Game Banana, Team Fortress, Counter-Strike Global Offensive, tady máme i Source Engine doslova, Hi-Fi, Day of Defeat Source, Left 4 Dead a tak dále. Takže například se můžeme podívat na nějaké textuře, například toto. Takže jednoduše na to klikneme, přejdeme níže, klikneme na manuál dolů, klikneme, stáhneme, otevřeme a máme tady nějaké soubory. Jediné, co nás zajímá, je složka Materials a toto. Podíváme se pro jistotu, jestli tam opravdu tato textura je, která tam byla ukázána, což i je. Takže vidíme tady složku Materials. Takže si otevřeme složku, kde máme CSGO, protože WebHammer Editor bere textury modely z Counter-Strike Global Offensive, tak proto musíme dát texturu do Counter-Strike Global Offensive. Takže otevřeme si CSGO, složku CSGO, která se nachází ve Steam, Steam Apps, blablabla, Counter-Strike Global Offensive, CSGO. Dále, takže máme tady naší složku materiál. Složku materiál si jednoduše přetáhneme sem. Dáme ano, protože chceme. A teď máme naši texturu v CSGO. Skopiruju si název a podívám se do WebHammer editoru. A texturu tady nemáme. Zkusíme reload. Taktéž ne, takže zkusíme WebHammer editor restartovat. Zkusíme opět texturu a už ji tady máme. Takže vždy je dobré, pokud máte zapnutý WebHammer editor, dáváte textury do CSGO, tak je dobré restartovat WebHammer editor, aby se vám tyto textury načetly. Takže jak se můžeme podívat, texturu už máme v CSGO. Také hlavně nezapomeňte, nebo máme texturu ve WebHammer editoru, také nezapomeňte, že tuto texturu musíte pak dát do BSP, až mu dokončíte, protože by tu texturu jinak hráči neviděli a měli by ji černou. Pokud nevíte, jak dát texturu do BSP, stačí se podívat na tutoriál, ve kterém vysvětluji, jak vytvořit vlastní texturu. Je to zhruba na konci tutoriálu. Taky ale může dojít na to, že vy si stáhnete nějakou texturu, která třeba vy otevřete ten RAR a budete tam vidět jenom tohleto. Prostě dva soubory. A určitě ty dva soubory nemůžete to takhle vzít a hodit to do složky Materials. To prostě nejde. Vždycky, když tam třeba budete mít takhle dva soubory, nebudete vědět, co s nima, tak jednoduše otevřete tady VMT soubor, například v Notepadu nebo tak. Otevřete. A podíváte se tady na Base Texture. Tady vám to říká, kam tu texturu máte dát. Takže když tady vidím grass, protože je to textura, takže to patří do složky Textures, nebo Materials. Takže tady je takové imaginární Materials, což se tam nepíše. Potom teda následuje složka grass.cs a potom tato složka, tento soubor.
Takže pokud byste otevřeli RAR, kdyby bylo jenom takhle pouze, tak jednoduše uděláte to, že přijdete do Materials, potom tam byla ta složka Grass potržítko V2 a hodíte to do CSGO. Takže hlavně si řídit tímhletím. To by bylo pro tento tutoriál vše a uvidíme se u dalšího tutoriálu.